Nazdar bando, zdraví vás Frank z Rockzone 105.9 a dneska trošku v netradičním prostředí, protože přece jenom máme to prodloužený volno, no a já jsem byl včera na koncertě a zároveň bych se nestihl dostat do rádia, tak aby tahleta reportáž vyšla v nějakém rozumném čase. Čili dneska z mého domovského prostředí, ale stejně tak se půjdeme podívat na koncert, jak jsem říkal, na kterém jsem byl v sobotu 29. dubna tedy, samozřejmě, a to sice v pražském Rock Café a jednalo se o koncert 4 kapel v čele s kapelou Aviana, za nimi Invisions, pak Earth Color a ještě Dead Like Juliet. No a my se teď pojďme podívat, jak tenhle celý večer dopad. V kotli s Frankem. Samozřejmě ještě než začnu s tou celou reportáží jako takovou, tak bych chtěl poděkovat týmu Rock for People za propustku na tohle ten skvělý koncert a za to, že jsem mohl shrnout svoje dojmy a zároveň nabrat i nějaký obrazový materiál právě do téhletý videoreportáže. Nicméně, my už se rovnou pojďme podívat na první kapelu večera, kterou byly právě Dead Like Juliet. Dead Like Juliet je italská metalcoreová kapela a já jsem vlastně jako ani to jméno nikdy nějak nepostřehl. Vždycky to kolem mě nějak asi proplouvalo. Neměl jsem potřebu si úplně dohledávat, jaký jsou aktuální jména na italské metalcoreové scéně. Nicméně jsem byl velice příjemně překvapený, protože kluci odehráli špičkový set. Je sice vidět, že ta kapela má ještě kam růst, ať už po vizuální stránce nebo po hudební stránce, ale mám kolikrát tady tendenci říkat to, že se jim těm kapelám nedá upřít nějaká energie nebo zapálení do toho koncertu jako takovýho. V tomto případě ale tohleto musím dvakrát podtrhnout, protože a já nevím, jestli je to úplně tím, že to je italská kapela a že mají v sobě takový ten oheň italský, nebo jak to mám říct. Ale vždycky poznáte, když prostě přijdete na italskou kapelu. A zároveň se to nepromítalo jenom v tom vystoupení jako takovým, ale i v té hudbě. Já jsem tam kolikrát slyšel určitý melodie, které jsou opravdu specifický tady pro ten kraj, pro ten region, ze kterého ty kapely jsou. Nicméně, otvírák v podobě Dead Like Juliet, byť teda to měli takový trošku složitější, protože přece jenom těch lidí tam na ně nebylo úplně tolik, tak musím nechat to, že to bylo opravdu super a strašně to bavilo. Vydržel jsem vlastně jako počas celého toho koncertu a byl jsem strašně spokojený. Pro mě je to nový objev. Nevím úplně přesně, jak je stará ta kapela, ale troufám si říct, že třeba minimálně dvě desky už za sebou mají. A já budu pevně doufat v to, že se zase brzo vrátí, protože, jak říkám, byl jsem s tím jako hrozně spokojený. Je to, abych vám to přiblížil trošku víc, tak šestičlenná kapela, dva kytaristi, basák, bubeník, zpěvák a klávesák. Dohromady tam tři zpívají a musím teda říct, že ať už teda ty zborový zpěvy nebo nějaký předávání těch zpěvů, tak mají vyřešený fakt skvěle a znělo to strašně dobře. Takže já jsem, ještě jednou říkám, byl strašně spokojený, bylo to super. Možná, co bych tomu vytknul, byl trošku horší zvuk, ale ačkoliv to nerad říkám, tak jsme prostě v Rock Café, no, tak už to asi jako lepší nebude. Nicméně, Dead Like Juliet za sebou zanechali, troufám si říct, dobrou stopu, rozhodně minimálně dobrou stopu jako otvírák. A já jsem si říkal, že jestli se takhle potáhne celý ten večer, tak ježišmarja, máme zaděláno jako na parádní večírek. No a když se dostaneme k hodnocení, tak jedna věc je ta, že já jsem si teda uvědomil po poslední reportáži, kdy jsem tu recenzoval vystoupení kapel Counterparts a dalších, že bych měl asi začít být trošku přísnější. A přece jenom ta škála toho hodnocení je od 1 do 10. Takže bych měl opravdu jít i na ty nižší čísla, abych říkal, co je průměr, co je lepší průměr, co je výborný a co je fakt špatný, nebo ne fakt špatný, ale co se úplně nevyvedlo. Takže říkám, budu trošku přísnější prostě do budoucna. A počínaje teď. Takže já kapela Dead Like Juliet dávám 7 z 10. Bylo to dobrý? Ale jsou tam ještě určitě prostory pro to, aby se to nějakým způsobem zlepšilo. No a my se teď pojďme podívat na to, jak právě italští Dead Like Juliet v Rock Café zněli a hlavně, jak tam vypadali. Come in the night,
kapela Večera a tentokrát se podíváme k protinožcům. A to sice na australskou kapelu Earth Color. Abych pravdu řekl, tak já jsem vlastně se těšil na Earth Color asi nejvíc z celého toho večera. Protože a poněvadž je znám už delší dobu, byť jsem nevěnoval úplně tolik pozornosti poslechu jejich studiových nahrávek, ale znám je dlouhou dobu hlavně skrz to, že u nich hraje na klávesi klávesačka, která se říká Mystic, a tu už sleduju delší dobu, protože ona vlastně přidává různý orchestrální pasáže do spousty deathcoreových songů, vydala taky album herních melodií, vlastně jako přehraných po jejím stylu. A ona se k ním pak na základě jedné spolupráce přidala jako stálej člen. A Earth Color tu byly docela nedávno, teď nechci říkat přesně s jakýma kapelama, ale to je jedno. A vím, že to bylo taky v Rock Cafe a neměl jsem tenkrát čas si na ten koncert zajít. Takže tentokrát jsem říkal, že to nesmím vynechat a že se hrozně těším na to, jak to vlastně bude znít naživo. A schválně se mi to donutí k tomu, abych se konečně dokopal k poslechu celé jejich diskografie. A hnedka je říkám, ano, donutilo. Já jsem z vystoupení Earth Color hrozně nadšený, protože nejenom, že to bylo vizuálně strašně hezký, teď se nebavím o tom, že teda Mystic je pěkná holka, ale celkově prostě mají to slazený kluci, vypadají u toho dobře, kluci a holka teda, pardon. Druhá věc je ta, že hudebně to hrozně baví, nebo aspoň mě to teda strašně bavilo. Byť tam teda zase figurovaly opět klávesy, stejně jako u první kapely Dead Like Juliet, ale tady ten žánr mi říká přece jenom trošku víc. A musím vypíchnout teda projev zpěváka Joshe, který zároveň mimo to, teda, že zpívá čestě, potom těma chraplavýma vokálama, growlem a screamem, tak do toho i rapuje. A super, jako zandavá to úplně, ježišmarja. Byl to hrozně přesvědčivý výkon. A já jsem odcházel s tím, nebo respektive z jejich koncertu s tím, že to je pro mě asi to nejlepší, co za ten večer uslyším. A to jsem byl teprve druhý kapely, že jo. No a takže já bych určitě doporučil všem, kteří mají rádi nějakým způsobem trošku víc symfonický, byť se teda pouštím nerad do této škatulky, ale trošku víc symfonický metal nebo metalcore, určitě kapelu Earth Color z Austrálie doporučuju. Mimo to doporučuju také sledovat jejich sociální sítě, protože se stává, že nejenom právě u zmiňovaný Mystic, u klávesačky, ale i u ostatních, tak se objeví sem tam nějaký playthrough, ať už kytarový, nebo bubeňský, nebo zpěvácký. A je to strašně příjemný na koukání. A já jsem měl vlastně potom ještě teda možnost po tom koncertě, když už jsme u toho, tak se vidět právě se zpěvákem Joshem a klávesačkou Mystic. Jsou to hrozně sympatický a příjemný lidi. A už jenom to přidává na tom méně ty kapely. Takže opravdu všema deseti doporučuju. No a my se teď pojďme podívat, jak Earth Color v Rock Cafe zněli. Předposlední kapela Večera a tou byly In Visions. Jak už to tak bejvá, tak při těch koncertech v Rock Cafe to sklouzne k tomu, že tam potkám mraky známých, kamarádů a tak dále a tak dále. A nejinak tomu bylo i tentokrát. No a tady ty známí a kamarádi mi říkali, hele, počkej se na In Visions, to tě určitě bude bavit. A já z nějakého důvodu, tak mám třeba právě kapelu In Visions hozenou do stejného pytle, jako třeba Our Hollow, Our Home,
nebo jiný metalcore kapely, který jsem nikdy neměl potřebu nějakým způsobem sledovat a strašně se mi to slejvalo dohromady a říkal jsem si, že to je jako takový ten fundamentální příklad toho, jak vypadá tuctový metalcore prostě. No a abych pravdu řekl, tak se mi to vlastně jako potvrdilo, když jsem InVisions viděl v Rock Cafe, s tím, že teda začnu takhle. Oni kluci na tom pódiu jsou čtyři teda, kytarista, zpěvák a bubeník, basu mají puštěno z backtracku, neboli teda z počítače, když to řeknu tak blbě. Vypadají u toho sice dobře, jenže jako ono v dnešní době vzít se na pódium křivák a kšilotovku dozadu a vypadat jako frontman Bullet for My Valentine je takový jakože nemál. No ale OK. Druhá věc je teda ta, že co se hudby jako takový týče, tak ten repertoár mi přišel strašně jednotvárný. Nebylo tam vůbec nic, u čeho bych se řekl, no tak jako ty bláho, to je super, z toho se sednu na prdel, protože jsem to ještě neslyšel. Je pravda, že musím vypíchnout teda projev zpěváka, který to opravdu zvládal všechno levou zadní, ať už jeho strašně vysoký ječáky, což jsem teda jako kolikrát koukal, jestli se z toho vrátí zase zpátky do nějaký normální polohy, zvládl to. A ke konci vlastně jejich setu, tak jsem měl ten den, nebo řekl jsem to vlastně jako i nahlas, že to hodně kopalo, mělo to opravdu drive, mělo to energii, ale mimo to, tak ježiš, nějak mě to nezaujalo. A říkám, slyšel jsem to tisíckrát omílaná písnička a já chápu, že na to chodí lidi, kteří k tomu mají jako svým způsobem vztah už z nějaký minulosti, ale já jako nestranný posluchač a divák, který na to přišel poprvé, se z toho odnáším strašně podprůměrný. Jo, řekl jsem to prostě na první dobrou, strašně podprůměrný dojem. Takže jako sice je to profi, může to znít dobře, může to vypadat dobře, ale ty bláho, jako takových kapel na sedu pytel prostě. Pardon. Takže já to nebudu asi protahovat dál tohoto trápení a kapele InVisions dávám, 6/10. Lepší hodnocení si to podle mě ani nezaslouží. No ale tak třeba pokud jste na tom koncertě byli, tak samozřejmě pište do komentářů a rozepřete moji myšlenku. Samozřejmě toho je jenom můj osobní dojem, ale snažím se na to koukat i subjektivně a porovnávat tam spoustu věcí, spoustu faktorů, které se tam třeba během toho koncertu dějou. A tak to prostě za mě bylo. Každopádně třeba mi to v komentářích mi to třeba rozepřete. My se teď na ně ale pojďme podívat, jaký v Rock Cafe byli. Poslední kapelu večera, a to sice headlinera švédský Aviana. Aviana jsem měl možnost naposledy vidět, jestli se nepletu, v Crossklubu. A to bylo ještě předtím, než se v té kapele udály nějaké personální změny a než vlastně prošla ta kapela celou výměnou, řekl bych, identity. Měl jsem je možnost vidět i loni na Brutal Assaultu, ale prošvih jsem je, proto jsem vlastně si říkal, jsem zvědavý, jak to bude znít dneska. Abych vám to vysvětlil, Aviana teďka funguje ve čtyřech, s tím, že tam je zakládající zpěvák Joel Lindquist, myslím, že se jmenuje Holmquist, pardon, a zbytek kolem něj, kytaristi a bubeník, tak jsou zamaskovaný. Aby se nevědělo prostě, kdo jsou,
blablabla, ono se to stejně asi ví, ale nějak se k tomu nedohrabával. No, a když jsem je viděl kdysi dávno, tak to byla normálně regulární kapela, kde byli všichni odhalený, jako, takže jasně bylo vidět, o koho jde. Jenomže pak odešli ty zbylí členové, zůstal tam jenom ten zpěvák. Prošlo to nějakou změnou celkově a teďka už se ta kapela tváří a vypadá daleko, skoro bych řekl, až diametrálně jinak, než tomu bylo kdysi. No, a co se týče vystoupení v Rock Cafe, tak první věc, kterou musím zmínit. Na první dobrou bylo jasný, že nastoupil headliner, protože špičkově udělaný světla, který zároveň byly slazený s každou písničkou a sladěný, neslazený. Sladký to úplně nebylo. Byly sladěný s každou písničkou. Co mi přišlo hrozně super, tak že měli světla vlastně propojený i s tím, když jim hrálo intro a řeči mezi vlastně písničkama. Tak to bylo hrozně fajn, to se mi strašně líbilo. To, jak oni jsou vlastně jako oblečený a že mají ty kytaristi a bubeník masky, tak já mám prostě slabost pro maskovaný kapely, sorry. Mně se to hrozně líbí. Zároveň mi teda napadlo to, že v momentě, kdy si ty muzikanti nasadí ty masky, tak se začnou chovat úplně jinak, než kdyby ty masky neměly. A ježišmaré, jako pod to se podepíšu dvakrát a prostě mi to nerozepřete ani náhodou. Tak to prostě je. No a co se hudby týče, tak samozřejmě se to zaměřovalo celý ten set na novější materiál, ale zazněly i nějaké starší věci. A já, abych pravdu řekl, tak bohužel teda za mě funguje prostě líp stará Aviana, aspoň hudebně. Ty nový věci samozřejmě kopou, tepe to jak debil, bavilo to ty lidi, kotel byl velký, ale pro mě prostě v té starší tvorbě je taková ta severská, nechci říct, že velnost, ale prostě taky ten severský podpis, to, co tam hledám, jo, to tam teďka úplně jako není. Ale tím neříkám, že to je špatný, jenom prostě za mě je lepší starší materiál právě Aviany. No. A co mi tam možná trošku nevyhovovalo, tak na mě teda aspoň frontman Joel aspoň teďka působí z toho projevu na pódiu tak jako, já nechci říkat arrogantně, ale tak divně prostě, jo. Já mám rád prostě, když jsou ty lidi na tom pódiu takový jako usměvavý, příjemný a já neříkám, že asi nebyl, ale možná jenom takovej, ale já nevím. Trošku jsem si toho všiml, tak říkám, nevím, těžko říct. Každopádně, nějaký jejich kamarád tam slavil rozlučku se Svobodou, takže dvoumetrovej nebo přes dva metry velký chlap se oblíkl celý do růžových šatů, měl takovou růžovou hůčku a chvilku tam s nima byl i na pódiu, což za chvilku vlastně uvidíte. A tak to vyvrací trošku to, co jsem říkal před chvilkou, ale to byl jeden takový jako zářnej moment. A mimo to mi to přišlo takový ne vůči tomu publiku úplně friendly. Dál. Bych řekl, že jako dobrý, ale zase, možná jsem od toho čekal ještě trošku víc. Úplně mě to nepřesvědčilo o tom, že bych si měl říct, tak Aviana je teďka jako špička moderní metalcoreové scény. Bohužel ne. A znám i lepší maskovaný kapely. No ale jako vidět to třeba letos někde na festivalu, tak se určitě půjdu podívat. Jako neurazil, ale nenadchl. Ale rozhodně jsem z toho nebyl tak zklamaný, jako třeba z vystoupení předešlé kapely Invisions. Takže, co se hodnocení týče, tak já Aviáně dávám 8/10 a myslím si, že je to velmi dobrá 8/10. Nicméně, ještě předtím, než se teda podíváme na to, jak Aviana vypadala tak a jak zněly v pražském Rock Cafe, tak se určitě můžete taky podívat na fotky, které jsem stihl nabrat právě z tohohle koncertu všech kapel. Odkaz přikládám tady někam dolů do popisku videa, takže prosím, a bude to samozřejmě i na webovkách Rockzone. No, ale teď už právě teda ke zmiňovanému záznamu koncertu Aviany v Rock Cafe. Oh!
máme celý sobotní večer za sebou. Moc krát vám děkuju za vaše zhlédnutí, za váš čas a případně za vaše lajky, komentáře, sdílení a hlavně odběr našeho kanálu tady dole. Dejte odebírat vedle toho ten zvoneček, ať nepropásnete žádný video, který do budoucna vydáme. No a my se uvidíme zase příště velmi brzo, troufám si říct. Ještě jednou moc krát díky. Kdybyste měli nějaký nápad, nějaký koncert bych se měl jít podívat, tak samozřejmě pište do komentářů, rád si nechám poradit, co byste chtěli právě na našem kanálu vidět. Ale jinak tuším, že příští koncert, který mě čeká, vím 100%, že jsou We Came As Romans, právě zase v Rock Cafe a dál už se nejsem úplně jistý. Ale uvidíme se velmi brzo zase příště u nějakého videa. Do té doby se mějte krásně, držte se, dávejte na sebe pozor a příště zase čus!